Tak já myslím, že je forma dobrá, že drží formu z předchozího startu, je v pořádku, takže uvidíme, jak se vyvine dostih, protože obávám se, nebo myslím si, že to bude trošku jiný dostih, takže to je otázka, ale Kobyla sama o sobě je v pořádku. Oni to byli úplně jiný dostihy. Jak v té Praze to bylo hodně pomalý, seběhnutý závěr, tady to bylo rozběhlý a koně končili, takže ono se to velmi, velmi těžko dá srovnat a teďka budeme chytřejší. Nicméně já bych asi těžko tam jsme měli Beriasku a teďka budeme mít srovnání s Nidarou. Je to pražská dráha, bratislavská dráha. Každá má něco jiného. Tady bylo u nás měko, tady bylo pevnější podklad. Je těch věcí tolik, že srovnání, jestli jedna lepší nebo horší, asi úplně nelze. Já si myslím, že kvalitní klisny vpředu jsou všechny, ale jak dalece, která je lepší, to asi záleží u každý trošku na průběhu zrovna, no, a na okolnostech. Nejsem schopen říct, která je lepší nebo horší, jako no. Mám nějaký tip, ale prostě říkám, těch okolností je moc. Ten tip nepovětě teda nahoru. Ten vám nepovím. Tak samozřejmě Nidaru. Nidaru, protože vyhrála klasiku tady u nás, známý, velmi kvalitní klisna, takže myslím si, že Nidara, to já nešlo špatně a je otázka Beratalajem, ale bych měl říct jednou, tak samozřejmě Nidaru. To znamená, když hodil obraz, vyslává to jasná sraba, že je to pro nás, je to taková trošku otázka, protože jako běhala třikrát v životě, já říkám, čtyřikrát v životě všechny dostihy v Chuchlí. No takže s tom Bratislavou to trošku nevím, no. Furt je to na pravou ruke, trošku jiná zatáčka ta finálna, takže jako tam, já myslím, že trochu v té Bratislavě musí ten jezdec znát to a líp než v Praze zvíc jednoduše, ta jezda, ale akorát ten náš jockey Šmidáno, akorát tam to on je jeden ze specialistů v té dráhy, takže myslím, že s tím, kdy ten koň nový bude, co se dělo, takže nebude mít problém, ne, jestli chodí oni na no. Nikdy nečestoval, nikdy nebyla, nikdy jenom v Chuchlí, a tam jsou koně, které jsou zkušené s Chuchlí, mají na beta, a vidět ty jarné ceny, když jsem lépej si, tam, no jsem, jasné, že to je zajímavý dostih, který je víc zrovnaný než ta jarná cena Kisen v Pradu, protože tam měl jako konkurenci tam Beriaške, no ta Kisna Koplika, ona ještě nebyla tak celkem, možná, ona teď progresuje, takže bude, já myslím, že moc dopředu. Konkurenci ničím jiným, jenom nám jenom to v hlavě, že by toho koně udržet v té formě, kterou těžko se dostává, protože to je chudá malinká Kisna, která těžko drží formu, je to moc delikatní koniček. Tu na ouk, takže je to taková cesta do ouktu. Těžko by najít takovou superku, kterou by mě respektoval a jako myslím sobě, že ta maďarská Kisna zajímavou vypadá i kubická Kisna, myslím, že může zrobit překvapení na i ta vítězství velký jarní. Myslím si, že teprve jako formu chytá, že je potom Rakousku šel trošku nahoru. Uvidíme, jak se to bude zbyt na 2 kilometry. Což ještě nešel, no, tak uvidíme. Jany Tomba na krátkých distancích měl velmi dobrý speed, takže v Rakousku ukázal, že se přestává kroutit, že ho to začíná, že začíná přicházet tomu, co po něm vlastně chceme na chuť. Takže si myslím, že když to bude poctivý tempo, tak z toho ještě může přijít koncem, takže uvidíme, jak jako je silný ten konec bude nebo nebude, ale myslím si, že jeho konec, na nejvýš v konci by ho mohl porazit. Byla domluvená, nebo chtěli jsme Corventina, který už jezdil Lisiena a nevyšlo to, musel zůstat jezdit v Itálii, takže nakonec se sehnal té bossa, takže jakoby úplně informace o něm nemám. Že jdeme zkusit, no jak mu to půjde na 2000 metrů, jestli je možné do derby, anebo ne,
to je takový rozhodující dosti, no, jak to prostě, jak bude utěkat. Jezdit Jaralínek znovu, jak jezdil v Rakousku, nebo ty první dosti, to bylo hrůza, tak uvidíme v Chile a uvidíme, jak to půjde, no.